guess. What the fuck? Oh. Dobrý, rootback. Ty ready? No, jsem ready. Ty píčo. Má to rychlost 14. Ježiš, ne. Ty mě teďka říct ty? Počkej. Dobrý. Já jsem chtěl to si už nevím co, ale počkat. Tak pojď. Giro. Nebo ty nemůžu vůbec řídit už to? Jo, ale já nejsem ten, kdo to dostal na 80%. O! Hej Vítě, ale ty jsi úplný blázen! Víš, co bude funny, jak si? Víš ten No. Grand Canyon? Ne, ne, prosím, prosím. Prosím. Jezdí To opatrně. je úplně rampa, jak si, ale... Nejaká rampa. Ale že jo, to je taková rampa, to podle mě bys mohl přeskočit. Možná kdyby to auto nemělo 14, ale 25 aspoň, To vole. už mám 59% prostě. Vítě, ty jsi strašný blázen, ty se rozbil už víc jak já, tam je kámen, Víťo. Tam žádný kámen není. Víťo, ty neumíš řídit, kámo, ty umíš nikdy řidičák. Budeme vůbec mít auto. Oh! Víťo! A dost se zpátky řídím já, jinak to auto prostě nebude. Je to se takhle tě nechám zabít, actually. Přeblom, Kámo, ani hovno. kámo, ok, já to zkusím vyjet, Hele, To je dobrý, no. Já tady fakt můžu akci, ale... ne, já nechci, musíme rychle odjet, musíme rychle pryč, musíme rychle zpátky, jinak umřeš, a já taky, actually. Ne, včery. 25%, co jsi dělal? Spadl. Co jsi spadl? Tohle jsem dělal. Ups, to nebylo v plánu. 18%. To nebylo v plánu, to nebylo v plánu. Kurva. 11%. Kurva. 4%. Kurva. No a jak si, já odvoz mám, ty ne. No. A extrémně příjemný se protáhnout prostě. To je vždycky příjemný se pro... Wow. OK. Dobrý. Kurva, vole, furt tady. Ale kde je lepší řidič, a to se mi to seká prostě. Nevím, na cestu je tady mlha. No jasně. Je to si až prdel, ale ne? A jak si? A jak si? Kolik procent se mi to ubralo? 37. Máme 31. Kolik to bylo předtím? Po 40, 50? 44. To není špatné. To bochne, jak si. Ej, opatrně, ale fakt, že jo. To má 0% a hoří to prostě. To hoří? Jo, to hoří, a jak si. Za to, že to prostředí, ne já. Jo. Kdyby tady byla dálnice všude, tak je to v pohodě. Jsi soustavý, máš být zvyklý na taky Kurva, Wait, počkat. Tak, perfektní. Vítě, podívej se. Steel E. Ze Steelu. Je to pořád, je to styl E, pořád E prostě. Je to Steel E. Oh, no. Didn't change prostě. To je tak dumb joke. Krocít. Prostě až se vrátíš, tak pozor, budou tady miny prostě. Já půjdu jen přes to místo, komu to máme chodit. To je chytrý. Hlavně nedávej minu na cestu, prosím tě, jo. Sama budu totiž vracet, jo. Já se budu koukat zatím na TikTok. Mhm. Dobrý, do toho tady. Ty jsi dobrý frajer, kámo.
Kámo, děláš si píču ze mě. Co? Já to prostě slyším. There might even be a few tips to help. A... A jak jsi? No, Jak honkuješ, by the way? kem. Čím? X jako Xanax. Je píče.